Tak tajský box jsem si vybral, protože jsem úplně levej na míčové hry a na všechny míčové sporty, tak jsem začal radši boxovat. Ukázalo se, že to byla vhodná volba celkem. Tak úspěchu jsem dostal asi 7 titulů profesionálního mistra světa, to si vážím celkem hodně, ale určitě největší úspěch je, že jsem podboxoval nějakých 104 zápasů bez nějakého vážnějšího zranění a dokážu se celkem dlouho držet na špici a v České republice patřím mezi top fightery už více než 10 let, tak to je pro mě taky největší úspěch. A rád bych se ještě ukázal v soutěži Glory. Je to asi půl roku, kdy jsem tam zápasil naposledy a to je určitě můj cíl fightovat ještě pro tuto organizaci a popasovat se tam ještě s top fighterama. Tak pro mě bylo nejtěžší vůbec začít s tím sportem, vůbec se připravit nebo odhodlat se spíš jít do zítě o cvičení, protože jsem vážil 130 kg v 15 letech a musel jsem zhodit. Tak jsem zhodil nějakých 30 kg a šel jsem do gymu a šel jsem to zkoušet ten box. A pak to udržet se v té cvičení a vydržet ty tréninky, protože to bylo strašně náročné a ten trénink neměl takový koncept, jaký má dneska, takže tam člověk přišel, dostal předržku a se za očí šel dom, takže to bylo asi nejtěžší začátky pro mě. Kdybych mohl něco změnit, tak bych určitě se snažil vytvořit lepší zázemí pro začínající zápasníky, protože tady je spoustu talentů, spoustu malých kluků, kteří jsou fakt šikovní a nemají za sebou finanční zázemí, nemají podporu. Ty kluby nejsou tak silný, aby je mohli podpořit, aby ty kluci se mohli věnovat tomu tréninku naplno, tak kdybych mohl, tak určitě vytvořit nějaký centrum, nějaký středisko, kde by tady tenhle mladí začínající fighteři měli maximální podporu. Tak, na začátku jsem to vůbec neřešil, nechával se tak být, protože hlavně člověk, jak je mladý, tak se o tohle nezajímá, o tyhle věci a celkem to podceňuje. Tak jsem to prostě neřešil vůbec, až pak jsem se spojil vlastně s asociací, která se mi začala všechno starat a začalo fungovat. Tak asociace pojištění bojových sportů byl hlavně pecka nápad, že vůbec něco takového vzniklo, protože spousta z nás na to kašle a jsme v tom taky lajdáci. To si myslím, že nejenom zápasníci, ale sportovci obecně a je určitě dobře, že se o to někdo stará a je někdo, kdo vám doporučí doktora, doporučí vám, jak vůbec postupovat při tom zranění, najde vám specialistu a postará se vůbec o ten průběh celý toho léčení, protože sám se člověk opravdu na to většinou vykašle a neřeší nic, ale je dobrý mít za sebou lidi nebo kolem sebe lidi, kteří se to postarají. Kdybyste chtěli zkusit tajský box nebo K1, přijďte ke mně do gymu, jste vítaný, my vám všechno ukážeme, postaráme se o vás jako vlastní. Čau.